Pokud se někdy dostanete na operační sál naší ortopedické kliniky, věřte, že budete v rukou špičkového lékařského týmu skvěle sehraného se sálovými sestrami. A co vlastně obnáší práce sálové sestry? Pojďte s námi nahlédnout na operační sál. Tady jsme ve sterilizační místnosti, kde jsou nástroje k operaci, které se musí okamžitě umýt. Musí se zkompletovat síta a ty se potom musí odvést na centrální sterilizaci, kde se vesterilizujou a znova se sem dopraví, aby jsme je mohli znova použít. Je to vzrušující práce, adrenalín, týmová spolupráce. A mě zase baví to, že ty výkony nejsou prostě rovnaké, že prostě každý ten výkon je jiný a či už operujeme nějaké športové věci, artroskopie, alebo nějaké právě dětské věci, alebo větší septické nějaké výkony, že stále je to také rozmanité. Tady jsou usaděný v podstatě veškerý nástroje, který používáme k operacím. Tady jsou takový základnější síta a tady jsou speciální síta. No a tady v těch vitrínkách různě, tady jsou stovky věcí takhle připravených, když spadne nějaký nástroj nebo je potřeba nějaký nástroj znova vyndat, nějaký special. Že bych změnila profese ani obor. Nikde jsem o ničem nepřemýšlela takovém a jsem tady už 25 let. Tak a já jsem na sále krátko, vlastně pracujem na sále rok a ty začátky byly fakt těžké. Počítala jsem s tím, že to bude trvat dlouho, než se to naučím, ale asi tak po to tých 3-4 mesiacoch som si začala myslieť, že ako, už je to fajn, že sa do toho nejak dostávam, ale na začiatku to bolo fakt náročné. No, pro lékaře na operačních sálech sú sálové sestry naprosto nepostradatelné. Jako, jednak sú to pomocníci, ale i samozrejme partneři během celé operace. Předpokladem je ich šikovnosť a zájem o obor a chuť sa učiť něco nového a ovládať spoustu instrumentárií. Ta spondylochirurgie mě baví nejvíc. A totálně endoprotézy mě baví. Pro mě jsou zajímavé osteosyntézy, co jsou vlastně úrazové operace. A takisto ty endoprotézy jsou také zajímavé, pěkné operace. Mnohdy už je sálová sestra jako asistent operatéra, ale i pomocník, co se týče udržení přehledu operačního pole a vlastně asistování během operace. Musím říct, že jsme skvělý tým, jako, že si pomáháme, nejsou tady žádný rivality a jako spolupracuje se nám tady dobře. Přišla jsem do kolektivu, kde nás je 22, 23, tak mně to přišlo prostě jakoby strašně veľa nových tváří, ale já si myslím, že úplně každá jedna holka je úplně super, fakt, že se tu cítím dobře.